jenom abych vás představil trošku, tak bývalý zemský ředitel OVB a momentálně majitel B plánu. Jedeme v takovém krásném rodinném autě Lamborghini Urus a tady ten výlet má docela zajímavý příběh. Honzo, řekneš k tomu, jako, co se tady vůbec děje? A děje se tady třeba to, že jsme se potkali s Martinem na pivu a já jsem ukazoval, co třeba dělám, a já mu se to moc líbilo a jedna z těch věcí byla na prodej hrad a zámek na Jižní Moravě. Tak jsem to Martinovi pustil, on to kouká a říká, tyjo, to je jako fakt zajímavý, to se mi líbí. Jak on se jmenuje, ten majitel? A já říkám, no, to je právě to jakoby nejlepší, on se jmenuje stejně jak ty. A on říká, mi se to zdálo nějaký povědomí. My jsme v rodině měli takového jednoho strejdu vzdáleného a jestli to není on, tak já zavolám tátovi, no a teď mu říct, Martin, jak to bylo dál? No a táta mi řekl ano, že má jednoho bratrance, který ho strašně dlouho neviděl a vlastně, že ten bratranec vlastní hrad, nebo tady ten zámek. A já říkám, fakt, a kde ten zámek je? A počkej, jak to hledal, no a že v Dolních Kounicích. A jo. No a tak jsme zjistili, že ten Zoubek je ten Zoubek, o který jsme se bavili, a že vlastně ty prodáváš nemovitost mýmu, co on je můj rodiny nějaký příslušník. Zájemný příbuzný. No, takže já jdu k rodině na zámek, že my máme vlastně zámek jako rodina, možná hra, takže jsem zvědavej vůbec, co to bude. Je to jako plánovaný, jakože vědí jeho, že přijede jen takhle, nebo... To já nevím, co jsme řekli. Ne, to je ten největší vtip. Já jsem panu majiteli zámku, panu Zoubkovi, řekl, že přijedeme na návštěvu. Počkej, on to neví, že jako já tam jedu, já jsem se, že to ví, že jako tam na nás čeká chlebičky, že přijede jeho vzdálený synovcůj syn. Ne, neví to. Aha. Ne, on to neví, takže to bude takový trošku prank na majitele zámku. Ah, no dobře, no, tak se těším. Za chvilku tam budem snad. Řekni nějaký zajímavosti ještě o tom hradu, kam jedeme. Tak samo o sobě je to zajímavý tím, že to je hrad. Původně hrad, dneska hrad o zámek, takže vlastně Je to hrad, nebo je to zámek? No, původně je to hrad, ale je to vlastně přestavěný do podoby zámku, dejme tomu, uvidíš sám. Tak. Jo, ale je to vlastně objekt, který má historii tisíc let. Jinak je to zajímavý taky tím, že tam je výhled na Pálavu, takže vlastně máš zámek a koukáš na vinice, což je jako hodně super, hodně cool. Obecně zámku a hradu se jako moc neprodává, takže to je docela jedinečná nabídka. No a další věc, je to jeden z největších hradů ve střední Evropě. Samozřejmě je to biznis, takže tam se dá dělat spousta věcí. Takže pokud má například někdo firmu na finanční poradenství, tak tam můžeme dělat třeba porady. Přesně. Ale to je nápad, my jsme tam mohli dělat porady, semináře, vánoční večírek, letní akce, otevření roku, dovolenou. Je tam bazén? Není, ale dá se tam dát asi jako velký bazén. Trošku zrychlil se, nevadí? Ne, nevadí. Jede po německý dálnici. Jedeme samozřejmě. Prosím tě, netoč to, jo, kolik to je. Trošku, no. Ale počkat, já mám pocit, že se nám jedou pánové policajti, počkejte. Asi tady. Asi to zastavíme na chvilku. A few moments later. Kámo, já na tohle nehraju, já na tohle jsem hrával, když mě bylo 5, jo. Tak tam já nejedu. Bože můj, co to je zase. Už teď přijde to, na co všichni čekáme. Tak můžeme odstranit stěnu, já o tom nepochybuji, prosím, dejme ji pryč. Teď to přijde. Vy máte překvapení. Já mám prý překvapení. My to musíme natočit, to není jen tak, totiž, jo? Já jsem na vás trochu něco připravil. Tak jdem, tři. To je jako nějaký reality show, že? Já jsem Zoubek Martin. Fakt? Já jsem Zoubek od Tondy Zoubka syn. Ten přes tu pojišťovnu. Přes ty finance. Dobrý pro Zoubku. Dobrý. Teda, to je sešlost.
tam na hradě, nebo na... To je zámek nebo hra? No, on mě pak nás povídá. Znamená, že pro mě vzadní místnost, na tý máme dvě patra bydlení, ona jsou čtyři byty. Můžete říct na rovinu, když někde jsou, tak si mě říct a říkám, já mám hrad, normálně tam je tam boje. Já už jsem viděl chlapa s jachtou, já už jsem viděl chlapa s čele, s hradem jsem ještě nikoho neviděl. Když jdeš někam obchodovat, jo, a řekneš, kapi, já mám baráky, rozumíš, že stavím baráky opravdu s tím, a kromě toho tady provozuji a opravuji hrad. Jaký hrad, komu to opravuji? Do sobě, to je tvůj a už seš normál, jo? To je pravda, no. Tak nikdo nemá, to je pravda. Jenom abys věděl, když jsi zoubek, jo? No. To je náš teďka herb, jo? Co? Ještě jedno? To je náš herb. Zoubku? Ano, zoubku, teďka. To jsem nevěděl, co? Tak máš herb. Můžu ho používat taky? Můžeš původní herb zakrátil jako hrad Kounice. Ten je z roku 1962, ten tak starý, jak český herb, ten je lid. Jak často tady jsou třeba svatby? Každý týden. Každý týden, jo? Dobře, že budu. No, to je hezký. Takže jsme přijeli dřív taky, kdo řídil dneska? No. Tak to nevím, proč jsme nevzali. Já myslím, že to není ničí vina asi, ne? Ničí vina, to už jste držovali, to začíná být dobrodružství konečně, tady tohle. To už je zajímavé, to mě začíná bavit tohle. Začíná jenom život. To je takzvaná zřejmá kometa Disso-Malby, to premaloval někdo od Leonarda da Vinciho jenom o stupeň horší. A tady jsou výjevy z Biblie a z různých filozofií. To byla taková modra, že ten majitel, co to zřídil, tak tady měl stůl, vzal se ty své kamoše a on tady filozofovali na obsahu filozofii světa, potom se krastele žrali. A aby to nebylo obžerství, rozumíš, tak celou dobu si říkali o filozofii. A musím říct, že jsem z toho jakoby velmi, velmi pozitivně překvapený. Ale díky, že jsi jako s tím seznámil. Musím říct, že je velmi inspirativní člověk a jako klobouk dolů. Tak jako krásný místo a co on tady dal 30 let do toho. To je jako fakt pečka. Pěkný výlet. Tak já vám děkuju za dnešní výlet. I my, bylo to fajn. Mějte čau, se. Čau.